a kdy kapelu založil? Takže kapelu jsme založili před 2 lety na rock campu s klávesákem Filipem Vařičkou. Se solovým kytaristou Zonzou Greenwaldem, protože jsme spolu byli na pokoji. A já jsem prostě říkal, hele, na co hraješ? Hrajeme na kytaru. Jak probíhaly přípravy na letošní koncert? V podstatě jsme na tom makali půl roku, prostě jsme připravovali stage plány, jak to bude postavený, jaký budou světla, jako co tam budeme hrát za písničky, dělali jsme nové písničky, aby tam byl dostatek materiálu. Já osobně strašně. Všichni z kapely jsou příšerně nervózní. Ale ostatní ne, to nechápu. Tedy jak je to možný, ale já jsem nervózní hodně. Jak často trénujete? No tak scházíme se jednou za měsíc, jako každý jsme z jiného kouta republiky. Máme vlastně skvělou zkušebnu. Když je takovýhle koncert. Trénujeme většinou každý den. Jaký máte jako kapela vztahy mezi sebou? Tak já bych řekl, že vztahy jsou výborný samozřejmě. Pěkný, chvilkama takový vyostřený. Furt se hádáme, nesnášíme se, ale zároveň se máme strašně rádi. Jsme taková rodinka trošku. Koncertu jsme si poslechli písničky od známých interpretů a jejich vlastní tvorbu. Doufám, že se příštího koncertu zúčastníte také. Petra Vykoslová, TV Inbox.